ty brďo! Líbez nemůžu. Můžeš, barhoje a barhoje. To urvete. Neurve. Neurve. To pod rukama, ale. Nebo Štíkovi to jednak otáhne, ale to je jedno. Ano. Zaber, už. Vydrž, Franto, vydrž. To je jasné, no ale... On to vydrží, to vydrží. Ještě vydrž, Fronto, ještě pár metrů, je to tvoje. Tak musím. Zaber, nezastavuj už, to už vydržíš, to už musíš. Pojďte ještě, pojďte, nohy musí být, pojďte. Ještě krok. Celého, přetáhnu, celého, pojďte ještě, pojďte. Ještě chlup. Ještě pojďte, ty nohy musí být aspoň učáry, pojďte. Ještě, konec znovu. Tak, no, dobrý. Top. Tak, já to si